Takže čau lidi, já jsem Komaj. Čau lidi, já jsem Jay. My jsme se rozhodli natáčet videa, challenge, vlogy, Let's play. no, jaký tutoriály A i jsem tam nějaký ten prank call. a prostě uděláme třeba takové pár lidi na zprávy, nebo druhý video. Možná, jestli se nám to nějak povede. A tak, to bylo asi všechno k tomuhle prvnímu úvodnímu videu a dalšího videa si čau. Čau. Nezapomeňte na like a odběr a když tak pište do komentu, jestli se vám líbilo nebo ne. Co máme upravit a takový. Takže čau.